Dobrý podvečer, my moc děkujeme, že jste přišli dnes a udělali jste si čas v rámci 21. ročníku Art Fairu a Art Prague. Tady v galerii Havelka jsme si připravili povídání o práci, která visí přímo za náma. Jsou to tady ty drobné subtilní kazety, jejichž autorkou je tady Alena Foustková. Alena Foustková vystudovala mezi lety 1976 až 1982 Akademii výtvarných umění v Praze v ateliéru grafiky profesora Ladislava Čepeláka. Po studiích se spolu se svým partnerem Karlem Foustkou rozhodla emigrovat do Kanady. Rok 1985 tak strávila na George Brown College v Torontu. Následně se vypracovala v několika velkých reklamních společnostech do pozice kreativní ředitelky. V roce 1995 se spolu s manželem vrátila do Česka, kde dostala nabídku pomoci rozjet nově vznikající reklamní agenturu. V roce 2010 se definitivně rozloučila se světem reklamy a začala se naplno věnovat umění. Od roku 2013 působí také pedagogicky na Anglo-American University v Praze. Tak to je jenom takový stručný medailon a životopis, abyste se lehce zorientovali v tom, kdo Alenka je, že taky velkou část života prožila v emigraci v Kanadě a že taky byla ženou velkého biznisu a korporátu a tak se často ve svých skromných pracech, které vynikají tím, že jsou často právě z materiálů, které jsou křehké, efemérní, předměty běžné potřeby, ze kterých pak vytvoří to krásné umělecké dílo, tak také často reaguje právě na ten svět toho nadbytku, reklamy, luxusu a obrací se naopak do těch niterních potřeb člověka. Vlastně je to o tom nápadu nejdříve a ten nápad se nějak musí zpracovat a vlastně ať je to reklama, ať je to pro nějaký biznis nebo klienta, tak je to podobný proces do určité míry, který používám v hlavě vlastně dneska jako pro svoje vlastní věci. Využila si klasicky svého principu práce, který si myslím, že je pro tebe typický a sice hodně jako hloubkové konceptuální uvažování a zároveň já tě strašně obdivuju za to, že jsi mistr nějakého minimalistického gesta. Proč ses vlastně vůbec rozhodla zpracovávat tady tuhletu tématiku, která je, řekněme, absolutně nějakým způsobem kanonizovaná. Je to věc, která souvisí hodně s křesťanstvím, s nějakým jako učením, které už třeba v dnešním Česku není tolik, řekněme, aktuální pro lidi a hlavně taky je to podle mě velká odvaha vlastně se pustit do moderního zpracování aktuálního, takovéhohle pregnantního tématu, které je navázané na tak citlivou věc, jako je církev. Takže mě zajímá, jak ses k tomu dostala a co tě k tomu vedlo. Otázka. No, děkuju. Já vlastně jsem chtěla zpracovat nějak jinak to tak kanonizované téma, jak jsi řekla, vlastně jako je křížová cesta v kostelích, která je v každém kostele. Všichni viděli asi, pokud někdo zavítá do kostela, tak ji tam vidí. A pro mě většina těch tradičních křížových cest je taková jako skoro, teď se možná rouhám teda, ale jako takový jako taková tapeta, dejme tomu, jo. Že to prostě lidi už nevnímají vůbec, že vlastně to tam je a že se na to nedívají, protože je to tak strašně už staromódně zpracované a tak strašně popisné vlastně, že jsem měla pocit, že je třeba to nějak představit jinak a třeba z mého pohledu jako ženy, protože mě zajímala vlastně ta ženskost, to, jak se na to dívá žena. A já jsem vlastně přidala teda to 15., protože mně přišlo, že to 14., jak je to v těch kostelích, tak že to končí tou smrtí vlastně, tím uložením do hrobu. A to mně přijde takové jako smutné a vlastně má to být o té naději. Vlastně celé to poselství Ježíšovo bylo o naději. A je důležité to vzkříšení podle mě, ta 15. vlastně. Protože tam jako je ten přesah
že to je o tom překonání smrti. No. Jako každý jiný příběh, jak historický, tak i třeba smyšlený, vždycky má nějakou jako dějovou linku a hodnotu a zápletku a prostě bojuje tam nějaké dobro proti zlu, anebo ani to nemusí být takhle přesně definované, ale prostě to má v sobě nějaké poselství. Takže myslím si, že to může mnoho dát i člověku, který není věřící, si o tom něco poslechnout, o takovém příběhu a třeba popřemýšlet o tom, co je za pozadím toho, i když si nemyslí, že třeba Ježíš reálně existoval, nebo vnímání třeba těch příběhů, které se právě by neměly číst popisně, literárně nebo nějak dogmaticky, doslovně, ale naopak v tom je ta symbolika nebo nějaké vlastně to poselství, které to přesahuje, které si každý může najít v tomto svoje právě. No.